Dopravní hřiště, kde se teď nacházíme, je využíváno od jarních do podzimních měsících a probíhá tu výuka všech hradeckých základních škol, a to již od mateřských škol až do 5. třídy. Děti se zde v bezpečí dopravního hřiště učí pravidlům silničního provozu, seznamují se s dopravními situacemi a jsou pak lépe připraveny na reálné dopravní situace v životě.